Takže jestli chceš umět manuál, tak se dodívej na tohle video až do konce. Doufám, že ti to pomůže a jdem na to. Že tenhle tutoriál ještě navazuje na tutoriál na víry, takže jestli ho neviděl, tak se budeš podívat první na to. Ty víry nepotřebuješ, že no, ne, počkej jinak. Což rychlost. Okay, první si musíš zkusit z víry chvíli našlapat a chytit ten balance point. No nevím, ale to musíš mít hodně dobře s brzdou. No tak jasně, že už musíš dobře umět víry a dobře umět s brzdou. Tady je. Jsou dvě varianty. Shimano. Umění s brzdou je tady ještě umocněné, protože tady jak neumíš s brzdou, tady tak konec, bolet. No takže. Kokot. Nacinkala. No takže zkusíme si zvednout víry a po chvilku to podržet v manuálu. Můžeme mít sedlo i vyš a jenom jako je v sedě. No tak to je jakoby možnost, když to neumíš zvednout z místa. A šlape a jede. A jenom to řídí brzdou. Musí být samozřejmě z kopce, jinak to nepůjde, že jo? Já jdu ukázat druhou možnost. Tož musíš mít dolů sedlo. Úplně, ale dolů. Úplně. A co to jde? Prostě jedeš a potáhneš. To bych si zkusil první s tou brzdou. No, jo, takhle si to vyzkoušejte, jako je hned to zhamstnout. Ať dostanete ten cit do toho prstu a ať dostanete cit do toho prstu, ať pak když je třeba, tak ať zabrzdíte. Jak přepadáte, tak pořádně za to hamstní. Pořádně za to hamstní a jestli nemáš sram brzdy, tak to většinou. Sram brzdy nejsou brzdy vlastně, to se nevím. Líp to jde, když se pořádně rozjedeš, ve větší rychlosti to dalí, bo jsi stabilnější. No, ale už to chce jakože fakt... A musíš citlivě s tou brzdou. Už to chce fakt jako s tou brzdou umět a je lepší nějaký trošku vymout třeba na cestě. Mírný kopec. Když je tam takový malinký kopeček, tak od něho odpálí to přední kola. Tak to je nejlepší, když máš takovou možnost. Třeba na... Jak máte na chodnících, tak je ty, jak když tam je brána, tak sjedeš kousek. A jak je tam ten vjezd, tak to vyškubneš navrch a tam to... Tam jsme se to všichni naučili, takhle. Takže to je manuál. Až dolů. Toto byl tutoriál na manuál. Myslím prostě jenom mít dobré brzdy, sedlo nízko. A ještě musíš najít ten balance, bod, prostě no, mrtvý bod. Ve kterém nepřepadáváš. Ani dozadu, ani dopředu. No, takže prostě si musíte natrénovat prostě to škubnutí. Škubnutí a... Tak prostě mocně škubnout. Jít zařídit. Co nejvíc dozadu a... A potom... Prostě teď to ta věc vám zachraňuje záda. Nejvíc do toho brzdě a balancí prostě. No, takže... A není to horší o kolech, jako a o zkoušení to je, ale... Je to, musíte zkoušet dlouho. No jako, nesmí dlouho. To být na Ukrajinu. No jako, tak... nějaká mrtka, která nebrzdí, tak... To ne, ale... Jako není to o tom, že když máš celopéro, tak umíš manuál, není to tak, jako někdy to dají na hardtailech. No takže, na tohle video pravděpodobně... Manuál na boulích, ne? Dole. Manuál na boulích, no dobré, tak potom někde v akci, jakože v lese, no, různě od kořenu a tak se to dá. Takže tady máme použití manuálu někde na trailu, třeba mezi boulema v bikeparku. Tady takhle manuál a jde... Dále. Tak a na tohle video bude navazovat vlastně How to Bunny Hop, no, což s tím celkem souvisí. Bunny Hop s tím hodně souvisí, protože to ukážeme v dalším videu. Nazdar. Nazdar. Ne, Bunny Hop, rychle.